Dobrý den. Dneska jsem si pro vás připravila novou prezentaci bytu, který se nachází kousek od Karvinských lázní na ulici Slovenska. Pojďme se na něho podívat. Byt je v družstevním vlastnictví a nachází se v 5. patře tohoto domu s výtahem. Z chodby se dostaneme do samostatných místností, kde jeden z pokojů slouží jako dětské království. Šatní skříně v pokoji a vstupní chodbě mohou zůstat. Dále je zde kuchyň s jídelnou, která prošla rekonstrukcí a spolu s dětským pokojem je orientovaná na východ. Jádro bylo upraveno sádrokartonem a vznikla moderní koupelna zvanou. Největší místnost je obývací pokoj, který je orientovaný na západní stranu a díky šikovnému výklenku zde můžete udělat šatnu, pracovnu nebo ložnici. Líbil se vám tenhle byt? A nebo moje prezentace, zavolejte mi, pomohu vám najít nové bydlení anebo prodat vaši nemovitost. Do té doby se mějte fajn, zdraví vás makléřka Nelka.